stejně jako mě ho ke svatbě donutili. Vytáhli mě z pekla a zavřeli do klece. Předstíranou lásku. Už teď si s ní nevíš rady a bude hůř. Čekají první zkoušky. Z duše tě nenávidím. Bude účinnější vzpoura? Prosil jsem vás, abyste tu dívku naučili způsobům tohoto domu, nebo snad ne? Nebo pochopení? Jsem tady. Jsem tu s tebou. Láska z donucení. Premiérové díly od pondělí do pátku ve 20:15 na Nova Lady.